Pojizeří a Polabí. Region, ve kterém najdete nejen historické a přírodní památky, ale i zábavu a odpočinek. My jsme Michal a Růženka. Svezte se s námi po proudu k zážitkům. Ahoj, já vás vítám u našeho nového putování po Pojizeří a Polabí. Dneska se podíváme, ochutnáme trošku z historie, ale nejdříve se na to posilníme, a to tady ve Všeane, kde je malý pivovárek jménem Tahoun a prý tady i dobře vaří, takže jsme na to oba dva s Růženkou moc zvědaví. Než se pustíme do ochutnávání místních specialit, mistr Sládek nám ukáže, jak se to pivo ve zdejším minipivovaru vyrábí. Pivo ve svém základu jsou jenom čtyři ingredience. Je to ječnej slad, je to chmel, je to voda. Máme vlastně vodu z vrtů, takže určitě kvalitnější voda. A v neposlední řadě taky kvasnice. Kdy kvasnice je to vlastně takové droždí, které přeměňuje ten cukr, který my si vyrobíme z toho sladu, přeměňuje na alkohol a oxid uhličitý. Takže vlastně je to málo ingrediencí, jednoduché. A pokud si koupíte kvalitní pivo, tak by mělo mít sobě jenom tyhle ty ingredience. Potom jediné, jako, co se může lišit, tak když vaříme třeba především jako belgická piva, kdy oni navíc vlastně do těch piv dávají nejrůznější jako ovoce a jsou to takové jako kyseláče. Tak. Tady se vlastně přesouváme dál do toho samotného vlastně toho srdce toho pivovaru, to je ta varna. Vlastně tady tím potrubím my načerpáme to dílo, vlastně to pivo do tady těch dvou nádob. Ten proces toho vaření, takzvaného mutování, probíhá teda v nich, kde se několikrát vlastně to pivo zahřeje na určitou teplotu, část se vlastně oddělí, povaří, zase vrátí ke zbytku, tím se vlastně zvyšuje teplota toho celku, kdy vlastně teda tady ten proces toho mutování je rozdílný právě u třeba českého ležáka a u třeba amerických stylů piva a podobně. Proces toho samotného vaření trvá nějakých 12 hodin. Potom to pivo kvasí nějakých 14 dnů přibližně, záleží samozřejmě na druhu piva, použitých kvasnicích, ale dejme tomu toho ležáku, to říkal, to je nejčastější pivo, tak to trvá nějakých 14 dnů kvašení a potom 14denní kvašení, to se to vlastně přečerpá zase těma hadicema tady do těch nádob vlevo, kde už to pivo vlastně definitivně dozrává. A to dozrávání potom trvá nějaké minimálně 4 dní. Potom dozrání se stáčí odtud, to znamená jak do lahví, tak do sudů, kde vlastně pivo tady z těch A když to jde do toho tanku velkýho, co máte tam ty 3, tak to jde taky odtud. Jo. Já bych vám klidně doporučil ochutnat tohle stoku, ať vidíte vlastně, proč to musí zrát tak dlouho, aby to pivo vlastně opravdu vyleželo, ty kvasnice si sedly. Pění. Je tam větší množství, ale těch prospěšných látek vlastně, není tam ještě takové množství alkoholu. Je takový hodně hořký. Je hořký, to pivo my obecně jako to černé máme hořké vlastně to pivo. Ale a hutný, jo, ono ještě hodně právě udělají ty kvasnice. Ty kvasnice mají takovou nahořklou chuť, musí si to vlastně sednout na to dno. Budu ochutnat i tohleto světlý. To je dobrý. Tohleto Růžence možná bude chutnat, ochutnej. Pořád pivo. Ona prostě není pivař, no. Dobrý. Jako není to špatný, ale pro člověka, co nepije pivo, je to prostě to pivo. Tady to je vlastně kyseláč, je to pivo, které se nechá nejdříve skysnout těma laktobacilama a potom skysnutí se vlastně přidají ještě tady konkrétně ostružiny a kvasí se to vlastně s těma ostružinama. 25% v tom pivu je ostružin, takže víc než vlastně vůbec toho sladu se dává. Někdo by čekal, že třeba bude i kus sladké, ale to vlastně není, protože ten cukr z těch ostružin si požerou ty kvasnice a přemění ho na oxid uhličitý a ten alkohol. Takže spíše podobné je to
třeba ovocnému vínu, než Voní to i když trošku je to jako ze víno. sladu, i když je to jako kategorie pivo, tak člověk musí trošku odhodit předsudky a nepřistupovat k tomu, že to je pivo. Voní to trochu jako víno, trošku jako malinovka, asi díky těm ostrožinám. Nechutná to vůbec jako pivo. Ale je to fakt dobrý. Tohle byste měli ochutnat všichni. Máme tady moc hezký menu. Takový jednoduchý. Není tam moc věcí. Když má někdo menu, kde mají 20 stran plný jídla, jak se má člověk pak vybrat, ještě když nad váma stojí. Nedej bože. Vypadá to dost dobře. Tak jsme si dali nakonec guláš. A voní fakt krásně, bože, už se těším. Ještě pečivo. Jo, děkujeme. děkujeme. A toto jsme si dali zapečený hranolky s trhaným masem, česnekový hranolky. A je to výborné, to fakt výborné. Vybírám pivo. Toto tatínkovi dovezeme, on minulé pivo, neviděla jsem ještě nikdy pít vodu. Pije vodu v pivu. Toto je jejich vlajková loď, tady, tahoun. Doufám, že mu to bude chutnat. Je to 3/4 litru, docela velký a jsou hezky lahve. No a mě zachutnal tady ten kyseláč s ostrožinama. Koho jsem nenaláká pivo, tak toho já jsem nalákám na výborné jídlo. Kdo už nás zná, tak ví, že já ráda papám a ochutnávám jídla a tady to jídlo je fakt vynikající. Kdybyste se sem chystali a budete mít štěstí, tak můžete vědět, jak se tady vaří pivo, což je velký lákadlo. Vaří ho prý tak 3x a 4x za týden. Tak doufám, že budete mít štěstí a určitě sem přijeďte, stojí to za to. A ceny jsou tady příjemné a lidové. Bříška máme plný, já jsem si pochutnal. Já mám tyhle ty malý pivovary docela rád, protože jsou takový přátelský, rodinný, cítí se tam dobře, je to tam útulný. Pan vedoucí tady byl super, personál byl super, takže my se sem asi s Růženkou ještě vrátíme. A teď pokračujeme dál. Po dlouhých 6 letech rekonstrukce se znovu otevřelo vlastivědné muzeum tady v Nymburce a my vás teď vezmeme na malou ochutnávku. Začneme rozsáhlými podzemními prostory, kde během rekonstrukce probíhaly vykopávky a je zde umístěno i několik nálezů. Hayden tady má pocit, jako kdyby byl sám archeolog a byl součástí vykopávek. Docela by mě to bavilo, musím říct. Tam ještě na návštěvu k Hrabalovým. Snad budou doma. Čaj o 5. máme hezky připravené. Celé muzeum ohromně prokouklo, že z původní expozice, kde byly vystaveny v podstatě 4 místnosti a dneska jich nabízíme návštěvníkům 22, včetně 2 krásných renesančních i vlastně středověkých sklepů, takže návštěvník, který tady dříve strávil sotva hodinu, půl hodiny, tak dneska tady je skutečně tolik informací a tolik co k vidění na celý den, takže často se nám stává, že návštěvníci přijdou a řeknou, že se musí znova vrátit a že to nestihli si všechno přečíst, takže to nás těší. Máte tady nějaký vzácný kousek? Muzeu? Tak to si myslíme, že tady máme ohromné množství vzácných kousků, tak rovnou vlastně, kde stojíme, expozici Bohumila Hrabala částí Kerskou a když se návštěvník podívá z okna, tak vlastně vidí Hrabalovo auto. Hrabal za svého života, co víme, měl 8 aut a tohle je vlastně auto číslo 7 Ford Escort. Takže to je vlastně taková rejka, kterou jsme získali v roce 2009 a návštěvník tady má možnost se vidět i Hrabalovo auto a Hrabalovo kolo tady vidíme a celou řadu dalších exponátů, vlastně pracovní stůl s jeho strojem, máme všechny 3 stroje Bohumila Hrabala, takže tady skutečně na návštěvníka dýchá historie. Za celý svůj život Hrabal napsal necelých 72 000 vět. A jeho nejdelší věta má 5676 slov. Tak nevím, jestli zapomněl psát tečky místo čárek, ale 5500 slov v jedné větě. To by mě docela zajímalo, co to bylo za větu. Mají tady zajímavý tabáčerky z mušlí.
někdy z 18. století. Ne, že bych jednu potřebovala, ale jednu bych chtěla. Docela pěkná uniforma generál majora Josefa Jaškého. Líbí se mi ty knoflíky. Jak na sebe mají skřížený meče. Chceš dýmku míru? Jo. Bych chtěla nějakou takovouhle pěknou dýmku. Jsou jako fakt pěkný dýmky. Jo, dřív se kouřilo stylově. Kouřili teda hodně, ale aspoň se stylem. Nevím, já myslím, že bych tam možná měla problémy vyskočit. Ale mohla by to být zajímavá zkušenost se na takovém kole projet. Zajímalo by mě, jak moc je to jiný oproti klasickému kolu. Je to tady moc krásně udělané nejen pro dospělé, ale hlavně pro zvídavé děti. Já, kdyby mi bylo zase 10, tak by mě to tady moc bavilo. Všechny ty obrázky, texty, komiksy, jak je to tady popsané. Radost se učit a dozvídat se nové věci. Nedávno jsme se bavili i o tom, jak velký je vlastně loket. Jak se dřív měřilo, tak tady jsme se mohli dozvědět, jak to přesně bylo. Rekonstrukce se jim tady povedla na jedničku, to se musí nechat. Mohli bychom zde strávit celé hodiny, ale čeká nás ještě jedno zajímavé místo. Takže sedáme na motorku a pokračujeme dál. Dorazili jsme na zámek Křinec, kde nás za chvilku čeká prohlídka vnitřních prostor. A není náhoda, že zrovna dneska, protože se tady koná akce Zámecký léto, je tady hudba, vystoupení, jídlo a spoustu suvenýrů, který si můžeme případně odvízt domů. Je tady docela hodně lidí, takže my se jdeme podívat, jak tato akce probíhá. A vy můžete jít s náma. A máme opět štěstí, že nás zámkem, kde byla v minulosti i škola, provede zkušený průvodce. Jo, škola, jde to cítit tady. Tady je vstup v podstatě do třídy. Ta škola tady byla od roku 1947 až do nějakého roku 1969 až 1970, to znamená nějakých 23-24 let, což je docela dlouho. A v podstatě skončilo to tak, že se tady díky porušení nebo narušení statiky propadnul ředitel, takže potom se přestěhovali do města. My tady máme dneska teda výstavu různých dokumentů, co se týká právě školy. Jsou tady vysvědčení, jo, nějaká máte matriku, černá a zlatá kniha, kam se zapisovaly děti, které byly hodné a děti, které zlobily. Takže opravdu to jsou takové jako historické anomálie, které jen tak jako se nevidějí. No a pak tady máme zatím teda už klasické lavice z několika období, 3 historických, od nejstarších po ty nejnovější. Tady všechno máme tady dokonce i zákošku. Máme 1,5 hodiny dlouhé prahlídky, kdy sem bereme taky lidi vlastně nahoru, ale při těch klasických těch hodinových tak to nestíháme, takže to jsme jenom v podstatě v té dolní části. Případně nejsou dětské prahlídky, tak sem se chodí, protože ty hečky baví, jo. Hlavně ty loutky a tyhle ty věci, protože zrovna ty loutky tak jsou hodně starý, z nějakého 19. století. Člověk na tady tom zámku může doslova na vlastní kůži zažít, jak turbulentní bylo minulý století, protože z zámku italské šlechty se stala škola, sklad muzea a vlastně po 80 letech se ten zámek začal zase obnovovat. No tak máme tady duchy, takže jestli jste duchaři, tak určitě si tady najdete taky svoje. Máme tady učebnice, takže jestli chcete zazpomínat třeba na svoje dětství, tak tady je opravdu škola, doslova. Máme tady hračky, takže jako do dětství se vrátíte sami, ale máme tady hudební nástroje, takže tady je něco v podstatě pro každého. No, těch duchů tady je několik. Máme tady jednoho hodného, nebo respektive jeden hodný pár, ty většinou jsou teda ve sále při svatbách. A potom tady máme ducha jedné pravděpodobně upálené služebné, která teda nemá úplně ráda muže a dost často po nich něco hází. Takže jako je to takový, jako, řekněme, zajímavý zážitek, když třeba na vás spadne žehlička. A vám se to přímo stalo? 3krát. 3krát na mě spadla žehlička a taky se mi tady tak nějak rozbilo auto. Takže já si myslím, že ti duchové jsou tady jak jako zlí, tak i hodní, protože měl jsem tady i skvělý zážitky, kdy mi třeba začal fungovat z ničeho nic telefon, který dlouho nefungoval. Takže asi záleží na tom, na jakého ducha narazíte. Tak tady ten modrý salonek vznikl tedy v období rokoka a v České republice naleznete opravdu na 3 zámcích. My jsme jedním z nich.
Máme 2 ty salonky, no a ty obrazy samy o sobě tak jsou dost unikátní tím, jak byly tvořeny, tedy jsou právě z takzvané delftské modře, což je věc, která se vyskytovala jenom v Nizozemí. Proto ty obrazy moc často tady nenajdete. Můžu si představit, že bych v místnosti, jako je tato, spala, jelikož tady vedle měli své komnaty a svou ložnici. Boží, koukat na takový obraz, když člověk usíná přes den, když má světlo. Fakt hezký, jdem dál. Jsme se takhle procházeli parkem a cesta nás vyvedla ven. Naštěstí tam byla cedule, která nás nasměřovala zpátky, a to do tady místní kavárny, která je přímo uvnitř zámku. Je to tady zajímavá atmosféra a dát si kafe na zámku, to se člověku nestává každý den, že? Právě jsem objevila, že zdejší stoly jsou bývalé šicí stroje. Tak teď zkouším, jestli to ještě funguje. A funguje! Máš takovýho retro hrníčku. Počkej, to neumím držet. Dobrá šlahačka. Pokud máte rádi historii, tak jako já, tak Třinecký zámek vás určitě obohatí. No a my jsme najedený, kulturně obohacený, takže se jedeme podívat zase o kousek dál.